Čau, vítejte u dalšího Let's Play videa z mapy Holzer. 12. epizoda je tady. A jdeme teda pokračovat v tom senu, který budu sušit tady přes tu sušící linku, která je tady v té stodole. Tady. Dovnitř. Takže já si takhle zapřáhnu obracečku. Obrazečku kecám. Já si zapřáhnu na hrabovák. Obrácení už to mám, řeci. Tak. Otevři dveře. Zavři dveře. No a jedeme na tu louku. To mi tam ty vidle nějak nevadily. Tak, teď musíme myslet, jak budu jezdit. Si teda udělám tady rovnou tu úvrať. Takže já to rozložím. Zapnu to, spustím to dolů a jedem. Nevím, kolik to je materiálu, ale vypadá to, že to materiálu tady moc nebude. To uvidíme hned podle té řádky, jak to dělá. No tak to je malinká řádka. Chtělo by to pohnojit. Tohle bude těsně tady. A tam nezůstalo nic dobrý. Já jsem myslel, že něco zůstane. Nezůstalo naštěstí nic. Já ty vídle mi tady štvou teda. To dáme, tak. Ale mi to možná malinko vynechalo. Tak teď zvednu nahoru. To zapnu v rámci úvratě. Koukneme to zvenka. Je to bylo jen tak, že se nevynechával tamhle. Ten schrabovák není úplně široký, tenhle ten. Ale tady je ty louky malý, to úplně stačí. Rovně chci couvat. No tak co to je tohleto? Dobře, pojedeme z tohoto pohledu. To mi snad jde i líp. Dobrý.
Vyšlo. Minule jsem teď koukal na ty jabka, teda ještě nejsou. Uvidíme, kdy budou. Nebo uvidíme, jak to bude přibývat. Dokud do té palety bude přibývat kapacita nebo obsah. Tak, co tam nechám ty palety? To zvednu, no a tady ještě třikrát projet a je to hotový tady, to bude být a větší část, ta malá část, ta bude hodně taková otáčení se. Tady má krásný výhled na to jezero, který tady na té mapě je. Teď se zase musím otočit. Bude malinkatý kousek, který budu muset ještě jednou projet. To určitě nezabírám celý. Nebo jo? Ne, byl jsem se vrátit určitě, tam co zůstalo. Se rozvedu. A dopředu. Teď možná beru tu řádku, ale to nevadí. Ne, neberu. Že by se mi to dalo do jedné řádky. Tak, tu sušičku, která je vlastně tam v té stodole, jsem ještě neskoušel, tak uvidíme, jak to funguje. Tady nějak dojedu, aby to byla nějaká řádka nějak rozumná. Tady by to mohlo být. No a zbývá ten kousek malej. Takže příště spíš hnojení, než ten odvoz těch jablek, nebo prodej jablek. Mám tam docela i dost hnoje, mohl by ho tady rozházet na té louce. A potom nějak zapracovat asi. Ne teda jakoby za orát, ale spíš to vzít nějakým tím strojem na ty louky. Jestli to tak může být, nejsem si jistý. Budu se to muset asi příště vygooglit nějak, jak se to dělá. Nebo jestli až nářet hnojit, vůbec nevím. Tak, teď jsem se tady trošku to zamotal. Ale já si myslím, že by mohlo stačit to projet takový úvratě a bude to hotový.
Já se napojím tady na tu řádku. Dobrý, otočím to. Se napojím tady na tu řádku zase. A zbyde tady ještě kousek, který ještě budu se teda hodit do řádky. To je takový teda hodně blbej kousek, nevím jak to teda udělat, aby to bylo nějak rozumně. A když jsem takhle sem stouval, tak možná že rovnou takhle to tady projedu. Je hotovo. Já to vypnu. Složím. A vyrazím na farmu. Bude to asi chtít umej, takže já to nebudu parkovat ještě. Vytočím se tady. Projedu tady. Ale. Se asi měl líp nadjet. I když vypadá to dobře, vypadá to, že to projedu. Jsem venku. Tak, tato louka, co tady je vidět, tak to jsem nedávno posekal. Nakrmil jsem tím krávy, už se zase vyrostlo trochu, ale ne moc. Já to asi nechám takhle bejt zatím. Co se kad nebudu. Ono je dost možný, že i tam ta druhá louka vyroste ještě. Tak, já to nechám tady. No a já jsem si vzal teda tohodle Fenda 400 Favorit, ne, 400 Vario TMS, 415 TMS, ale teď nevím, jestli to je Favorit nebo Vario, ale je to Favorit podle mě ještě. Vario? Tak teď nevím, co. No a za to jsem si vzal teda ten sbírací vůz, no a začnu sbírat teda to seno, nebo to polosuchý seno. Tak zapnu to, spustím to dolů. No, a jak to přibývá, no. Trochu jo, docela jo, tyjo, má tam pár vleků tady bude asi. Typu taky 4 vleky tady budou. Ty sbíráky, asi jo. Teď pozbírám první sbírák a vyzkoušíme, jak funguje ta linka na to sušení toho sena. Kouknu na to zvenka zase. Sběrák mám malej, je to Pottinger Boss Alpine 251, teď jsem vyjel z řádky. Tak, je tam 9000 litrů. Celková kapacita je 16100. Ještě se tam něco vejde. Trochu se mi tady tmí teda, bych řekl. No, 12 000 nazbíráno. Ten pendík to nemůže utáhnout trochu.
Ono to nemá přední závaží. A docela to bojuje s tím sběrákem. Ty přední kola docela dost propuzujou. Tak a je to 16 000 litrů, no. A já to jedu teda vysypat do té stodoly, to bych tam převrátil. Ten sběrák je to, na to docela náchylný. I když je to Alpin, tak je na to náchylný teda. Nevím, jestli by šla konfigurace s dvojitýma kolama, ale myslím si, že to asi tam není. U tohohle. Docela by to bylo platný tady. Na tom kopcovitém terénu. Tak, teď je to bude vysypat, ale mělo být. Právě jsem to ještě neskoušel, uvidíme, jak to půjde. Ještě můžu malinko předu? Ještě jo. Kolik můžu dopředu? Jo, jste ještě. Tak. Bude tam první sběrák. No, takový 2-3 tam ještě budou. Já to nazbírám celý a potom to teda zprovozním. Linku. Doufám, to zprovozním teda. Tak, můžu točit? Jo, můžu. Tak, jde pro další plek. Jestli jsem někde skončil. Je to tady. Tak a já teď sbírám už poslední vlek. Odvedl jsem teda celkem dva. Ten první a teď jsem odvážil druhý. Takže je tam nějakých 32 000 litrů. Teď si myslím, že ten vlek už nebude plný úplně. Uvidíme. Teď jsem nazbíral 4 000 litrů. A pak tady jsou taky kousky už jenom. Tady je ta dlouhá řádka ještě jedna teda, ale je tomu tak, kterou se vůbec nechce, ale jakože vůbec. Tak já se musím otočit, aby se dostal tam na tu řádku. A pojedem tam do kopce. A to bude asi docela peklo. On ten vlek teda není úplně plný ještě, takže dobrý ještě. Tak, teď je tam teda 6000 litrů, takže ještě mám volných 10 000. To by se nám mohlo vyjít. Tak, já se otočím, abych se dostal tam na tu řádku. Projedu tu dlouhou řádku a potom vemu cestou zpátky ty dvě řádky malý. Ale musím se na to správně najet. Vyšlo. Tak spustím do sběrák a jdem. Tak 10 000 litrů tam bude za chvíli. No a to vyjde, bude to teda jen tak. Ale vyjde to.
Bude tak 13 000 litrů. Já to zvednu nahoru, je tam 13 000, no ale tamhle 3 000 nebudou, tam budou tak 1500 si myslím. Uvidíme. Dvě řádky jsou krátký. Spodní je úplně krátká. Ještě něco zůstalo. Tak, teď by možná nejlepší couvnout zpátky. Než se otáčet. Dozadu to jde ku podivu líp než dopředu. No, opravdu, ale. Jak to vůbec nevidím, kde tu řádku mám, tyjo. Tady je. No tak, teď jsem se lekl, že se převrátím. To bude dobraný, tam jsem ještě viděl malou kopičku, tak ji seberu cestou. No a jedu to teda odvést zase do té stodoly. A půjdu zprovoznit tu linku na to sušení toho sena. Tady je vidět, jak mi ty přední kola teda hrabou. Tyhle by to závaží dopředu. A nebo jiný traktor tomu sběráku. Tak za chybu na asfaltu, tak to bude dobrý. Dobrý. Tak, ty zase zacouvají ty stodoly. Já se zase nadědu takhle samé pěkně. Tady se mi pasují jelovice a bejk. Měl jsem na chvilku i kravky. Ty už jsem teda dal do kravína, vydávali mlíko. No a před aktualizací teda lifeu, tak ty krávy nedávali mlíko. Já jsem pořád nevěděl, kdy začnu dávat mlíko. A ono to bylo tím, že byla chyba v tom teda lifeu, takže byl to opravený. Už ty krávy dávají mlíko konečně. Tady vysypu. A půjdu se teda kouknout. Neprojdu. Tady projdu. Tady projdu. Kde se zapíná ta linka? Ono konec konců asi bych tu linku zapnul i tady přes ty výrobní řetězce. Tak. Jo, tak to je byl. Aha. Jasně, tady. Takže potřebujeme grass semi-dry, to máme. Tady je jinak vidět všechno možné, co můžeme sušit. Odcházející produkty. Změním režim výstupu. Já to teda zapnu. Aktivovat. A odcházející produkty uskladnění, jasně. Už tam skočilo 18. Změnit režim. Vyskladnění. To nevím, co bude dělat, když dám vyskladnění. Uskladnění. Jestli se tam bude tvořit kopice, nebo na schvásku jsme udělali vyskladnění, co to udělá. Ale jestli se tady žádná kopice netvoří, ne? Mám někdo zrychlým čas?
Těžko říct, co to dělá, když dávám skladnění. Takže já jdem uskladnění a bude to. Aha, tak ono to pořád teda tam, jo, jasně. Pořád to přibývá tady. Takže nic. A koukám, že začíná docházet ten vzduch, ale ten jak dostanu vzduch? Tady nemusím se zapnout ještě. Nic asi. Teď se nedostanu, protože jsem se otevřel takhle blbě. Tak. Zase se tam nedostanu, aha. Já se ještě podívám teda. Tak, vzduch došel. Ale jak ho získám, ten vzduch? Aha, tady jak se vidím. Ono se to vyrobí samo, ale postupně. To vypadá. Doufám teda. Tak. Takže jo, to bez tohohle viděl všechno. Jestli se vám líbilo, dejte like. Jestli tady nemáte odběr, dejte odběr. A čau, zase u nějakého dalšího videa.